V Dolním Benešově si užívali dospělí, ale hlavně děti, tématickou společenskou akci. V hlavní roli se představili čarodějnice i kouzelníci. Tak já jsem rád, že máme dneska krásný den a máme tady spoustu dětí v krásných kostýmech, protože dneska nás čeká první, vlastně historicky první palení čarodějnic tady v Dolní Benešově, který bude pořádat SRPŠ Dolní Benešov, škola Dolní Benešov a také fotbalisté z Dolního Benešova. Připravený program obnášel nejprve pěší procházku v průvodu. V čele se vezla nazdobená postava symbolizující zlé vlastnosti. Za ní kráčeli účastníci všech věkových skupin, někteří v kostýmech nebo doplňcích. Půjdeme od školy vlastně až na fotbalový stadion, kde bude probíhat několik soutěží pro děti, pro čarodějnice samozřejmě, no a bude potom probíhat samozřejmě pálení naší čarodějnice, kterou tady máme na alegorickém vozu připravenou, tu tady dneska spálíme, no a potom bude opékání špekáčku. Děti si dali záležet, masky se povedly, jsou tady duchové, čarodějnice a nějaké monstra a myslím si, že je dobré, že se tradice obnovila, díky covidu jsme vlastně měli pauzu přes 3 roky a chtěli jsme už předtím dělat pálení čarodějnic, ale nevyvedlo se, tak konečně jsme mohli poprvé tento rok udělat čarodějnice a stavění májky. Dlouhý průvod prošel ulicemi až do svého cíle na hřišti, kde akce dále pokračovala. Dobrý, žába, dobrý a pavouk, super, tak pro mě. Zájemci si vyzkoušeli spoustu soutěží a her, vše čarodějnicky laděno. Následovalo rozloučení s čarodějnicí. Figurína byla položena na hrořící hranici, aby spolu s ní odešlo vše zlé a špatné. Účastníci přihlíželi upálení z bezpečné vzdálenosti. Zdravím, samozřejmě jsem velice rád, že se škole a sdružení přátel školy podařilo zase takový pěkný kousek, jako je průvod čarodějnic a pálení čarodějnic, které je zároveň stavění máje. Musím přiznat, že v minulosti jsme to dělali my jako klub rodičů a ta akce byla osvědčená. Bohužel covid nám to přerušil a jsem rád, že ta tradice znovu se nastavila. A celá akce bude potom vrcholit akcí fotbalistů, což bude stavění máje. Takže samozřejmě dneska si určitě přijdou na sebe i děti, i dospělí v těch večerních hodinách. Moc bych rád poděkoval zástupcům SRPŠ a školy, že zase tuto akci zorganizovali a našli si ten čas, aby tohleto uskutečnili. Z Dolního Benešova, Radana Doležilová.